Ahoj kamarádi, čau všem. Jsme v korunní pevnůstce v Olomouci, kde bude mít koncert 10. června. Června. Takže tady jsme v Olomouci v korunní pevnůstce. Nádherný to tady je. Tady je prachárna. Tady se na vás těšíme. Jako host tady poletíme nevystoupěj. Protože hraju někde jinde a bude soutěž o kapelu, která s náma bude hrát. Ale to se dozvíte všechno. A vstupenky můžete kupovat na ticketstream.cz a samozřejmě všude v okolí vám tady někde nadáme kešku. Máme ještě nějaký info? Takže je to úplně všechno a těšíme se na vás. Tady se těšíme, mějte se a čau! Čau!